Tak tomu říkám play. Opravdu říkám play. Dobrá videohra, fakt. Aha. OK, spadla mi hra, doufám, že za to dostanu ban. Jsem takový šílený harpít. A už ho vidím. Už vidíš harpít? Už vidím harpít, ano, ano. Ne, myslím tu příčinu, ta, ta už vidím. Ta tam je, ta palata tam já je. Já vím, já vím. Tak ten je to je fel, tohle tam není, myslím. Tam, hen tam je, kdesi. V tom žánku, že mi vnitř. Já si nejsem jistá, jestli. Jaký palety bude potřebovat. Oh shit, já jsem dead. What? Co to kurva bylo? Monitor, preto tomu tak jebe a ten addon asi bude mať. To ako, naozaj? Musí troliť, nie? To bouchal nejako na tebe, nebo? Nie, ta klodeta sa tak otočila na mieste, on jeb do stromu. Dobre, si říká, proč kácí ten strom? Ale ja som bol akurát na tej stromnom sčupení, takže to vyzeralo dosť dobre. Ja si... Aha, tady sa nedá projít. Poď tudy. Ja som vítam do toho bejtla, fakt že jo. Ja to nedám. Ja som ťa nevidela, ja som ťa nevidela, do piče. Přes paletu! I keď ma začneš healovať, tak budem nakazený? Hej. To mi nechcem healovať. To ten kedy stihol dať? Neviem, či som dosť ďaleko ty. Hm, aj tam je trepa, okej. Spíču. Ale keď sa otečú, to nebolo všetko jedno, čo? Za mnou. To je trapa. Ale myslím, že bude možná sa dá obejť. Ja to poviem, že jo. Až uvidíme. A on sa do nej chytil. Chuj. Hlubku už istil odzadu. Prečo som to čakal? Ja som položil ten flashlight na zem, nech to vymeníme a odali vlak. Preč, staj za... za nama ďalej. Poď dovnútra, možno si nás všimne, že sa jim ujeme. Tak nie.
Tak jo. No, teď... Viděl jsi to, co já? No tak mě jebne, mě je na piču. A přijela za jedný svět. To bych mohl dát, ne? Kolko ti chyba? Kousek. Jeden, no. Já to vyblokuju sama, víš jak? Hej, no já jsem zkušel výbor, že bych se sáhle recoveru. O, dobrý. Do piče. Lol. No, no. Lol. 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 Kde kurva je? Děláš si prdel, co se stalo? Jena mi ho ťahá na můj generátor. To je to lunch? Můj flashlight, ty piča, fialový. Ne! Píča, trapa. To piče. Ale ona se fakt portla. Tuturu. Chodí do piče. Už je tu. Já vím, že tam kempí, vole. Já nekempím. Začínám v čupu. Líbí se mi to. Takže první bug. To je matrej. Jaká cikačka. My hrajeme automaty. Oh.